pochopí, já vůbec nemusím chodit. To je dobře, ano. No teď. Teď. Ano. Genie. Super. Bacha na ty ruce, jsou nízko. Ano. Jsou nízko, ta ruka je. Ta nemůže jít dopředu, Hergot sakra furt, kde má pes. Pes má zvedat rypák. Tak a jedem. A z vejšky pomalu dolů. Ano. Ježíš Maria a znova. Jak já to vysvětlím? Ne před rypák, Hergot. Tak, ať tu makovici zvedne. Tak a dá mu tu ruku. Tak, ať si to veme. Ano, tak, teď. Ano. A teď ho pochválím, jo? Protože vy to máte naučený na půl kilometru od sebe a na koukání před sebe. Jasný? Ta ruka ho nezajímá. On ví, že tam ta ruka přijde. Tak proč by ji sledoval? On nemá celou dobu potřebu sledovat ruku. Ano. Výborně. Dvakrát mu to dám k čumáku a po třetí mu to dám do... No, dvakrát k čumáku a jednou mu to dám sežrát. On si zvykne. A jedem. A dolů. Ano. Super. Tak. A ne. Tak. A jedem. Čumáku dvakrát. Zvednout ruku a znova. To je tak 2vteřinový, 3vteřinový interval. Tak. No. Ano. To je paša. Poblbnout, udělat Vánoce, poblbnout, pohrát, na dílku vodítka, žádný běhání, žádný tohle, všechno je tak. Ano. Odebrat, pochválit, připravit a znova. Ještě jednou dát. Ano, výborně. Dvakrát, třikrát čumáku, interval 2 vteřin a jedem. A teď. Už. Ano. No vida, jak to začíná chápat. Ano. Genie. Ano. Tak. Teď uděláme Vánoce, pochválíme. Teď si přichystáme žrádlo k noze, dvakrát ho naladíme a uděláme 2 kroky a odměníme, jasný? Žrádlo budeme dávat za odměnu po chůzi, jasný? Dvakrát naladit, tak, hodný a rozejít se. A jedem. A nechat to v ty vejšce tak, jak to bylo u nohy. Přesně to samé dělat u nohy. Seď. Jednou odměnit, fík. Naladit. Teď. A znova rozejít. Ne odměnu, jenom čuknout. Zvednout trošku a rozejít se. Teď. Ne, já vás